Vítám všichni posluchače u dalšího vysílání rádia Peloton. Já se vracím po letní pauze, doufám, že teďka přes zimu budou díly vycházet trochu pravidelnějc, budu se snažit a do prvního poletního respektive podzimního dílu jsem si pozval cyklistku Terezu Nojmanovou, Olympioničku a jestkyni týmu World tourového týmu Lift Cycling a s Terkou jsme se bavili o tom, jaký to je být proficyklistkou. Tak já nebudu dál zdržovat, jdeme rovnou na to. No Terko, dík moc, že jsi dorazila, protože no, je to takový celý takhle narychlo ušitý. Odkud vlastně jedeš a kam zase jedeš? Uh, tak já děkuji za pozvání a já teďka jedu vlastně jenom z domu z protože mám po sezóně, takže jsme tak, uh, jsme řekli letos, že po sezóně ani jeden s přítelem nejsme žádní milovníci moře nebo tak a že je spousta věcí, co se potřebuje prostě vyřešit v Česku, tím, že tady během roku nejsme, během sezóny. Takže jsme to vzali tak jako dovolenkářsky po Česku a po Slovensku. A teďka vlastně uh, jsem v Praze jenom na otočku. No. Takže teda na žádný dovolený tak jako by nejezdíte, nebo tak byla jsi nějaký dovolený úplně bez kola? To jsem byla právě, teďka, byla teďka. Jsem byla, teďka jsme byli v Tatrách, tak to jsem byla úplně bez kola. A spíš pak jedeme ještě vlastně společně na Kanáry začátkem listopadu, což už bude takový návrat do tréninku, ale chceme to vzít tak ty návraty do tréninku... Začíná se jezdit Pomališ, jenom taková jako, vytrvalost, pomaličku, takže to pojedeme ještě spolu, tak tam si užijeme sluníčka, ale vyloženě, že bych se jela někam vyvalit na pláž, tak to úplně není můj styl, takže jsme byli v Tatrách, pochodili jsme trošku po horách. Teďka pojedeme ještě do Krkonoš, tak to bude takový odpočinkový. Ale tak to hádám, že i chození po tatrách by se dalo vnímat jako trénink. Ne? Nebo berete to jako trénink, jakože dáváš třeba, já nevím, dáš si pak pivo nebo se hlídáš i takhle, jakože jako jdeš po tatrách prostě, takže hlídáš si jako jídlo aby to. A, ne, to a tak, jsem si, to jsem si ne, a pivo takže jsem to... si nedala, ale nehlídala jsem se, že bych to brala jako trénink, nebo tak, my jsme zvolili hodně, hodně pomalý tempo, takže jsme šli fakt ne. jako pomaličku, ne. no. Předtím by pořád docela zdravý jako způsob dovolený, se mi zdá. A uh... Takhle vlastně, když jsi, když jsi, v Čechách, tak já jsem, když jsem si dělal nějakou rešerši, tak jsem si samozřejmě zadal tvoje jméno že do podcastových aplikací, tam na mě vyjeli hnedka dva podcasty, jeden byl s pohledem trenéra a pak mm. nějaký ještě Alex On. Tahaj tě hodně lidi takhle za ruká, když jsi v Čechách, jako co se týče nějakých rozhovorů a takovýchhle věcí. No, moc to, no, jak kdy, většinou, když takhle je uprostřed sezóny, tak to samozřejmě jo, a to já vš pak všechno odříkávám a říkám, až budu v Česku. A pak se mi třeba někteří jako už neozvou, tak jako jsem taková, jo, že, že... To, že jako to trošku upadne, ale většinou, i když jsem jako v Česku, tak pak dám něco právě na Instagram, že jo, jak třeba ty jsi mm. mi ozval, že hm, tak jsi v Česku, tak můžeš, <laughs> ale jako v pohodě, mě to, mě to nevadí ale nesmí toho být asi moc, no. A tak teďka to tak jako hezky vyšlo, že jsem tady měla prostor odpoledne, takže to je okay, okay. Bývá to někdy moc, jo, nebo hádem, že kolem olympiády to asi bylo jako, že to moc, bylo. moc, nebo to znamená, že to je moc. Pak už člověk prostě nechce odpovídat na otázky, nebo co dělá. No, jako moc, tak asi nejsem úplně taková hvězda, že bych měla jako deset hovorů denně, ale třeba okolo té olympiády tak to bylo jako dost, jak, co jsem děla, jako, co jsem do tele, jakože, co jsem prostě ještě i na mistráku do televize, pak na olympiádě, pak po olympiádě, tak všichni ti novináři se ptají prostě na ty stejné otázky a třeba si pamatuju moment, kdy jsem na mistráku vlastně vyhrála na tom Slovensku a bylo to vlastně jako nominační kritérium, a já jsem, ten den já bylo strašný vedro a já si pamatuju, že prostě tam jsem fakt strávila tak dvě hodiny jako prostě jenom těma rozhovorama a vším. A já si pamatuju, že už mi bylo úplně jako na omblení, že já jsem si ještě na, na vyhlášení jsem si ještě dala trošku toho šampáňa. Takže jsem objela závod jako v 35 stupních, úplně KO, dala jsem si šampáňu a už jsem jako už jsem byla taková dost, uh, už mi nebylo úplně Vláčná. Ne, no. ne nejlíp, tak to ne, si jako že... připadat úplně na mráčku, ne? Tak to no, si jako musela, že... no, já se ti ptají na věci a ty si musela být nadšená, že může rozdávat rozumě, ne? nebo ne? No to to takový... už, to, už to jako bylo moc, už, už to, to, bylo, moc, už to okay. nebylo jako dvě otázky, bylo to tak 10-15 otázek a já už jsem, jako, už jsem čekala, samý, kdy prostě. to skončí. Přesně, furt se to jako omíjelo okolo toho jednoho a já už si říkám, ty Máš na jo, učení odpovědět třeba na takovýhle nějaký otázky, já nevím, co to může být, ale prostě jestli máš nějaký otázky, na který prostě víš, že odpovíš takhle a hotovo. Tak asi nemám úplně naučený jako otázky, že bych vylož, ta odpovědi, že bych mm. jako vyloženě prostě to měla, ale tak co se týče jako pozávodních odpovědí nebo předzávodních, tak to už mám takovou nějakou jako No tam není strukturu. co říkat, no tak šlapala no, jsem také do pedálu, jedu co můžu prostě, no, jasně, když už nemůžu, no. tak už nejedu. Nebo jasně. jaký je očekávání před závodem a no, tak, tak, tak to už mám, už jako mám naučený takový věci, co prostě okay, okay. tak se jako točí, no. Okay. No tak jo, tak, tak necháme novináře stranou. Já bych se teďka trochu vrátil rád, ty samozřejmě si začala dělat sporty už prostě hrozně malá, dělala si spoustu sportů, sportu, cyklistiku, liže, všechno možný, dělala si cyklistice jak dráhu, tak horský kola. Ale já jsem ji začal registrovat až, až když si jezdila za Českou spořitelnou a kolej, což ve finále už já vnímám jako takový, jako že profesionální, poloprofesionální hmm. jako, jako, tým. Jak se tam vlastně dostala, nebo jak jakoby, člověk přeskočí takhle už do jako profesionální jako cyklistiky? Tak já jsem vlastně byla v Dukle od, teďka neřeknu přesně ten rok, ale byl to můj od prvního roku v kategorii 23. Tak jsem vlastně byla v Dukle, měla jsem tam dva roky nějakou podporu, ale pak jsem z toho byla vyškrtnutá, Uh, prostě mojí podporu dostal někdo jiný, takže jsem z toho byla vyškrtnutá hledala jsem prostě jak nějaké možnosti jak prostě s tou cyklistikou si aspoň něco jako vydělat, protože přece už jsem byla na vejšce a už jsem nechtěla, aby mě jako úplně nebylo to tak, že bych se uživila sama, ale nechtěla jsem prostě, aby mě vyloženě živili jen rodiče že prostě jsem, jak jsem nějak už mi to bylo jako proti srsti a takže jsem vlastně jako hledala, hledala jsem i nějaký jiné možnosti, jako, jak prostě odej, odejít a něco si tím viděl, aspoň něco si tím vydělat. Pak druhá stránka byla to, že vlastně už mě to v té dukle, uh, my jsme měli ten kontinentální tým jeden rok, což bylo jako super, to bylo takový jako krok dopředu, všichni byli nadšení, že jako něco nového. Pak to bohužel opadlo, takže my jsme neměli moc zase závodu venku, Nebylo tam takový to nadšení, člověk tam úplně jako neviděl budoucnost, ale v té době jsem úplně se necítila, ani jsem neviděla asi tu, mož tu možnost, jako že bych se sebrala a odešla ven. Takže jsem prostě uh, zkoušela tím, že jsem už předtím jako kadetkách kade i v jsem ještě závodila na bajkách něco málo, tak jsem prostě hledala nějakou variantu a ty maratony mi přišly taková jako dobrá kombinace s tou silnicí. Takže vlastně pak jsem sezónu objela tím, že, se, tak, že jsem na silnici jezdila v Dukle, na bajkách jsem jezdila ve spořitelně a potom jsem vlastně přešla jenom do spořitelny. Aha, aha, rozumím. A to tě jako by sami oslovili spořitelná, nebo to si psala spořitelná? to já ne? jsem se ozvala Radimovi, jestli by, byl, jestli by byl zájem, protože jsem věděla, že vlastně předtím měli Terku Huříkovou a pak neměli žádnou ženskou, takže jsem se ozvala, jestli by, byl, jestli by byla možnost se tam okay, okay. nějak připojit. A byl jako nadšený, nebo jako ty jsi měla nějaký už výsledky, ze kterých byl nadšený, říkal si, jo, tak to beru hned, všema deseti, nebo jsem musela přemlouvat. <laughs> Tak uh, asi bych řekla taková střední cesta. Okay, okay. <laughs> jako úplně nadšený, uh, vyloženě jako na jednu stranu vím, že sponzoři chtěli mít uh, ženskou v týmu, takže na jednu stranu byl nadšený, že nemusí až asi úplně hledat, a na druhou stranu já jsem žádné výsledky neměla. Na bajku jsem nejezdila, takže on asi taky úplně nevěděl, co ode mě očekávat, nebo je, jestli to hmm. vlastně jako půjde. Takže pak, když vlastně jsem začala závodit, tak to bylo docela příjemné, jako překvapení, že to šlo docela dobře na těch bajkách. Jo. Jaký byly takhle očekávání, když jsi šla do týmu Český spořitelny? Bylo to jako objíždět prostě, já nevím, co proživo, Český pohár nebo pak Světový poháry? Jaký jsi tam měla ambice, když jsi přišla Český spořitelny? No, já jsem chtěla, jako už za, za prvý, když jsem přišla do Český spořitelný, tak pro mě už ten tým už strašně jako dlouhodobě, co jsem byla od malička, tak já jsem jako malá, jsme občas jeli s našimi na ty kola pro život a takhle, a vždycky prostě ta Česká spořitelna to byl jako, že ten tým co to vyhrává? číslo já, jedna vlastně prostě, nověcký, no, mimo mimo mimo. jako z historií. ať už tam byl Pavel Boudnej, vlastně dá se říct, že všichni ti maratonci teďka, co jsou, tak prošli si tím týmem. Takže uh, to pro mě jako bylo. Jakože prostě jsem v té české spořitelně, tak jsem z toho jako, myslím si, že v Česku není jako úplně lepší tým z historií jako je česká spořitelna? Na, na, na horácích. Na horácích, no. A takže jako já jsem z toho, pro mě to byla jako nová motivace, zjistila jsem, začala jsem, připojila jsem se tam vlastně k těm klukům do, skup, do, do té skupiny, takže jsem s něma vlastně jako objela soustředění. Byla jsem s nima jako na kan byla jsem s nima, myslím, tu první zimu jsme byli na Kanárech společně, tak to bylo zase jako, že člověk potká nový lidi. Teďka tam jsem cítila takový to nadšení do toho sportu, že oni jako fakt chcou trénovat, chcou se zlepšovat, což už mi třeba trošku chybělo právě v té dukle, že tam už mi přišli, že ty lidi už tam jsou tak jako dlouho a nic se tam vlastně nemění, nikdo nevidí úplně žádný jako světlo na konci tunelu. A tak to bylo takový jako, taková motivace, takový jako popíchnutí, že jsem začala zase jako jezdit, jsem začala zase jako víc, nebo víc, určitě jsem tam začala jako víc se o to možná i zajímat, ne, jako ne, o tu cyklistiku, o ten trénink celkově, prostě jsem začala víc, víc jezdit na tom kole, víc na tom kole trávit čas. A pak vlastně jsem začala závodit a myslím si, že už jen to, že jsem vlastně měla každý víkend ty maratonské závody, kde jsem prostě musela, protože tam ty ženské nejedou sami, že jo, takže mi nějaký taktizování tam jako prostě, kdo vydrží nejdíl, nebo... Tam jedou, počuji, tam jeden mix ženských ženských No na těch dohromady. maratonech to je tak, nebo pro život, tuch, jo? No, na, okay. tak se jezdí vlastně, no i všechny ostatní ty maratony, jako většinou, akorát teďka vím, že, nebo už to nejezdím dva roky, ale... Vím, že vlastně na těch UCI závodech, co jsou ty maratony, tak ty ženský startují možná nějakou chvilu po těch chlapech. Mhm. Ale jinak vždycky ty maratony všechny v Česku startují dohromady s těma chlapama. Mhm. A vlastně uh, vždycky to bylo takový jako vydržet co nejdíl a okay. uvidí se. No. <laughs> okay. OK, rozumím. Takže cíl byl prostě vyhrávat i ty maratony kolo pro život jo. tak ne, jo, jo. Jaký byl takhle jako podmínky, vlastně v Český spořitelně? Co to znamená, když si že jsi, jsi chtěl jako už nějak vydělat? Kolem, takže hádám, že prostě náklady jste měli hrazený. A to znamená, tam má člověk plat prostě nějaký. Nebo, uh, nebo jo, jo, my bylo? jsme měli plat, náklady. Jako náklady jsme měli hrazený. Hmm. Uh, vlastně materiál všechen jsme měli, takže, takže vlastně jako pro mě to bylo úplně, já jsem byla při škole, byla jsem v prváku, v druháku na vešce. takže pro mě to bylo jako úplně, úplně ideální, ideální brigáda, no, ideální, ideální brigáda, no jasný, tak bych to. Jasný, rozumím jak se dařilo vlastně v český spořitelně? Jak, jaký byly tvoje nejlepší výsledky v cross country nebo v maratonu takhle? Tak to jsem si měla osvěžit, než jsem se ušla. Ne, tak, tak, tak ne, zároveň, ne. kdyby byly hodně špatné, jak by jsi to pamatoval, kdyby byly hodně dobrý, jak by jsi to taky pamatovala. Takže to... Tak určitě, jakože co mi tak utkvělo, tak... Nebo to je šedý dva roky prostě závodní na horském kole. to Šedá to... A prostě, nepamatuju si žádný. To výsledek. určitě ne, ale tak asi spíš jako možná, asi ne tak výsledkově, ale jako co mi přineslo takový nejhezčí zážitek, jako na co tak jako ráda vzpomínám, tak bylo Nový město, určitě jako světě jak novým městě. To bylo takový, jako ještě to byl ten rok, rok před covidem a vlastně jsem tam dojela 22. ale prostě 23., uh, tři dvacítkách byl byl to, to bylo. Ale jako bylo to hezký výsledek a pro mě to bylo první cross country, takže s tím jsem jako, to bylo super. A pak uh, pak jako tady tyhle ty maratony a to tak to se taky zadařilo. Prostě uh, i ty nějaký UCI maratony jsem uh, byla do TOP 3, teďka si nejsem přesně jistá, kde Ray to byl, mm, mm, ale jako nebylo to, jako nebylo to tak, tak když jsem měla maraton v Česku, tak jsem to, tak jsme tam byli dvě, tři, jakože takový konkurence mezi sebou, takže jasná. tam to jako dopadlo nějaký vítězství, jako ty že těch jsem taky jako pár vyhrála a pak jsem byla třetí na mistráku v XCčku v 23 ale prostě furt to bylo takový, no... Mm. To je všechno takový oproti těm výsledkům, co máš třeba na té je to takový, je že vlastně, vási... nevím, co bych vypíval. No, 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 no. no, no. To... no. ale jak to teda, nebo jak, by, jak šla tvoje výkonnost takhle by při, při, při závodní český spořitelně? tak tam by jako nějak stagnovala výkonnost, nebo proč jakoby horský kola nešly tak dobře? To nebylo úplně, že by mi stagnovala výkonnost. Já jsem se strašně posunula jenom tím, že jsem na těch bajkách jezdila. Uh, mě to posunulo vlastně tím, že jsem věděla, že budu jezdit maratony, tak jsem věděla, že budu muset na tom kole prostě víc sedět. Takže jsem jako trénovala delší tréninky, teď jsem trénovala často s někým, až už třeba tady v Praze nebo u nás, tak na těch bajkách přece jenom má tu člověk tu intenzitu takovou přirozenější než v tréninku na silnici a tím, že jsem závodila hodně, tak to bylo jako dost intenzivní a ta výkonnost se zlepšovala. Ale vyloženě si myslím, nebo si myslím, to asi jako je jasný, proč mi to nešlo tak jak silnice, že já neumím, mě vadí takový ty krátké stojky. Okay. Já to prostě neumím, jako by nejsem tak... Já nejsem pančer, jo, No, nejsem tak tak dobrý jako asi vrchář, nebo... Ty krátký já ještě vydupu jako mm -hmm. nějak. Pak mám, ale prostě takový ty krátké stojky, to mi moc nikdy jako nešlo. Okay. Takže mm -hmm. při tom cross country to bylo takový, takový docela jako krátká stojka. Krátká stojka no. hmm. Při těch maratonech už to bylo trošku lepší. Tam, jak jsem se mohla dostat do svého tempa, hmm. tak už se mi to jezdilo líp, jakože bylo mi to, bylo mi to jako příjemnější. Takže, takže to, jsem, to prostě byl takový rozdíl, že já jsem se i v těch maratonech prostě cítila mnohem líp si najít nějaký tempo a v tom prostě jet, než jezdit ty cross country. Kde a co se týče, týče třeba techniky ve sjezdu nebo týče sezdování, to jak? to si myslím, že mi šlo dobře. To jako vím, že i kluc, jako s klukama jsem byla schopná jezdit. Kluci občas říkali, že jako bych mohla jako přibrzdit, ale tím, že jsem dělala s jezdu tak já se nebojím. Takže střem hlav prostě. No, jo, jo, ale zase to potřebuji mít pod kontrolou. Jako okay. úplně, nejdu, úplně nejdu přes hranu a to stejně i na silnici, no, že jako tam, tam si to taky hlídám, abych nešla přes hranu, ale o, dokážu jet rychle, no. Jezdila jsi na nějakých kolech jako s vyššíma někdy, nebo trénovali jste na tom? Ne, ne, ne to, na a jak začal, jak začal, ten jako přechod vlastně v tu silnici, nebo kde se ti to jako začalo, tak v hlavě si začala říkat, že, že prostě ty horské kola nejsou spíš pro tebe a že, že půjdeš na silnici. A mi to bylo tu poslední sezonu 2020. Tak oni to byly dvě sezóny. Dvě tak... sezony. A dvě sezóny jsi to říkala, nebo až definitivně, nebo. nebo... Ne, ne, tak mi se zdálo z těch rozhovorů, co jsem si četl, když jsem si dělal přípravu, že vlastně tě třeba jakoby druhá půlka té sezóny 2020 už jako štvaly ty kola. Tak jako fakt to jako vyznělo, nevyznělo to tak? No já jsem, no jako já, no to, to je pravda, pač, když jsem dojížděla sezónu 2.20, což byla ta poslední, že jo? jo no, no, no. Jo, jo, Tak to jsem, to si pamatuju, hmm. já jsem neseděla od té doby na bajku. já jsem si ještě jako na bajka nesedla, ale už jsem byla na podzim taková, jo, možná no, no, no. by to klaplo, že bych na to sedla, ale ještě jsem to neudělala, no. Ale vlastně my jsme, já vlastně jsem začala trénovat, mě začal trénovat vlastně můj přítel a začali jsme prostě nějak tak se byla, vlastně byl covid, takže my jsme byli celou dobu takhle v Praze, takže jsme tak jako spolu trénovali a tak a mě to vlastně, my jsme tady jezdili na bajku, na silnici a mě to nějak jako úplně přestávalo přes ten covid, jak člověk nemohl jezdit a prostě bylo to takový, Uh, prostě ta výhlídka, nikdo nevěděl, kdy se bude závodit a tak, tak já jsem prostě radši šla a šla jsem si vůbec jako čtyři hodiny na silnici, hmm. než, uh, než jít prostě jako inten, většinou docela intenzita na tom bajku. Takže, uh, nebo i když člověk jako jít v pohodě, tak prostě furt si tam musí dupnout a hmm. je to takový národ nebo náročnější, nevím, jak to popsat. Já to ale... chápu, prostě chvilku, chvíli, chvíli musí vletět teplka trošku no. Bejí, zatím to asi si může tak A jako prostě říct. jak jsem nevěděla, kdy, tak říkám, tak já se pojedu projet na silnici, prostě mě to tak nějak jako bavilo víc a vlastně přítel v té době už pracoval v ženské cyklistice a když mě začal trénovat a viděl moje čísla, tak mi řekl, že jsem úplně blbá. <laughs> že máš začít jezdit se <laughs> Že jako nechápe, že jsme jíma čísla na sprint, hmm. já tady jezdím na bajku. A vlastně to byl takovej, protože já jsem nad tím předtím přemýšlela, ale vlastně nebyl v Česku nikdo, kdo by prostě přišel a řekl mi, pojď, já ti jako nějak pomůžu, uh, půjdem ven jo, jo, jo. a prostě to, co já se třeba jako teďka, když se mi někdo z těch mladých holek ozve, tak se jim prostě snažím pomoct jít jako ven, protože tady vím, že tady nikdo jiný není. Jakože tady není nikdo, kdo by jako pomohl takhle těm holkám tak uh, jsem to, jsem jako začala říkám tak jako přemýšlet, teď mě to, teď do toho mě to jako zrovna úplně trošku ubíjelo ty bajky v ten moment už a tak jsem řekla, dobře, tak to vyzkoušíme, prostě odejdu na rok na silnici a věděla jsem, že do Vortur se hnedka nedostanu. Takže jsem věděla, že prostě budu muset nějakého kontentálního týmu, kde to samozřejmě znamenalo zase jako že jsem šla podmínkama, dá se říct, na stejnou úroveň, jako jsem měla ve spořitelně, ale zase jsem musela jako odejít z domu, byla jsem vlastně, uh, se zhostěhovala, školu jsem tak jako už, naštěstí byl covid, takže ta škola byla ještě první Cela rok online. v pohodě, hmm. že jsem hmm. jako zvládala online, ale pak už to nešlo, takže jsem jako takhle to opustila, dá se říct všechno, takhle jsem jako tady nechala a odešla a řekla jsem, že prostě buď to rok, za rok se dostanu do Vortur, kde prostě už je nějaká ta jistota těch peněz, že tam člověk má uh, nějaký, jako jsou tam nějaký pravidla, kterými se ty týmy musí řídit, musí se k těm závodnicím prostě nějak chovat, měla bych nějaký dobrý závodní kalendář a prostě už je to jako nějaká Rozumím, ne, tak profesionální... Ne, upřímně, mě, to no. jako, mega dává smysl, jako ten přechod na tu silnici, nebo jako já, to, já, tomu faním, já to cením, já jsem si myslím, že spousta lidí ve finále se tak nějak jako... Uvrtají jako tady v těch hmm. cross country volech a předem by mohli na silnici. A když jakoby chceš v tom asi udělat nějakou jako kariéru, tak hmm. se dá udělat asi spíš jako na silnici, než na, na horských kolech. No. Pokud nejsi prostě, že jo, jako krem prostě, no. že jo. Jako co se týče peněz, no, co no, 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 se týče no. peněz, tak i ti, jako i ti nejlepší bajkeři nebo tak dobře. Samozřejmě rozumím, spousta to no. natáhnou ze sponzorů. Já chápu, že česká sport je super, ale tak pro život prostě má si svůj takový <laughs> taky Jasný. limit, jako mi, no. ha, hádám. Každopádně, jsi, ještě v poslední sezonu jela nějaký zna, světový pohár v elektrokolech, nebo něco takového, to, je je to mistrovství možný? Světa. Kdo ti do toho uvrtal, nebo co to bylo? <laughs> <laughs> tak uvrtal mě to toho radím. <laughs> ok. <laughs> Kdy bylo, mistrovství republiky v elektrokolech první to bylo úplně první, to bylo na Dolní Moravě s mistrákem v maratonu. A ten mistrák v maratonu byl pro mě strašně, strašně těžký a já jsem ještě na tom nějak nebyla úplně zdravotně dobře a řekla jsem, že prostě to asi nedám, to bylo nějakých kolem 100 kiláků, jela to nejlepší ženská snad 7 hodin. A mě prostě bylo 20, říkám, tak tohle asi nepůjde. Jako. <laughs> tak jsem jako odstartovala, že kdyby to šlo a pak jsem stejně jako slezla, ale pak uh, právě druhý den byly ty elektrokola, a já říkám: no, tak a radím, no tak to pojedeme. Tak jsme to jako jeli ještě právě s Filipem Ridvalem tehdy z týmu. A tak jsme to startovali, tak jsme to vyhráli, no a pak jsem startoval na mistrovství světa. Mm, mm, <laughs> a bylo to dobrý. No bylo to hrozný. Jako já jsem měla toho, já jsem měla toho nejvyššího s to Takže to je jako dobrý, takže tak to jako bylo, kolo, co může nejlepší asi No, se může, bylo to bylo okay. jakože super, protože když jsem na tom jezdila doma, abych se na to jako aspoň trošku zvykla, tak to jsem mm. si fakt užila. Jenže na té trati, na té trati bylo strašný bahno. Mm. Ten, já si na pamatuju nějakou fotku, tak jo, mu zoufalo like prostě, jak tam fotky. na Instagramu, jak tam někde prostě zkroucená <laughs> ležíš, jako píšeš takto no. takhle konec. A hlavně jako, no to byl totální konec. A dost. <laughs> a já jakože no, stáhli mě okolo a pamatuju si, že na startu jsem přišla na start a teď jsem se koukla a říkám, ty fakt, jako, co já tady dělám? Tam prostě my jsme byli možná dvě holky jako z XC, a zbytek enduristek. Hmm. A, prostě, a bylo to enduro, nebo co to bylo? Jak to jako no, jak dělali? Oni to udělali na trati sečka, ale s nějakýma úsekama jako horšíma, jak, mm -hmm. jakože ve sjezdu a tak, no ale okay. ono ve výsledku pro mě úplně nejhorší bylo jako sjet na tou louku rozmočenou, mm, mm. jak to kolo bylo těžké, tak uh, se s tím jako hodně špatně mm. manipulovalo Řešili jste nějak jako třeba nastavení, jako, nebo hrála si s tím? Já jsem to měla Plaky, nebo. Takový. Jo, to jsme řešili, no ale to už jako to už nepomohlo v nějaký to kolesce. to už, <laughs> <laughs> to už <laughs> okay. jako nepomohlo Jasný. <laughs> to už bylo takový, že už mi nepomohlo nic Jasný. <laughs> No tak dobrý, jak předjela no, Běhala jsem tam s tím 30-kilovým ne to neváží to dobře, nemajde. tak 20, 20 to má to majde, tak. tak jsem tam běhala ne. s tím 20 kilovým kolem v bahně prostě. Hmm, hmm. Jo, tak to, to zní jako dobrá pruda, no. <laughs> to je jako, tak dobrý, tak to, to asi pouštět nebudu. Je, jak těžký bylo teda schánět tým takhle první rok na silnici? A jak to probíhá vlastně? Já jsem někde četl, že jsi sehnala manažerku. Jak to probíhá? Člověk někam jde a říká, chci na silnici, dobrý den. Ne, já, ne, já jsem, ono jako já jsem měla strašnou výhodu a jako fakt strašný bonus, že můj přítel už tam pracuje. Nebo pracuje pořád, ale pracoval hmm. už tehdy. Takže už jako věděl prostě, jak jít ty body, aby to, aby to prostě... Klaplo. Klaplo, ale zároveň to mělo nějakou úroveň. Protože já jsem úplně nechtěla jít jako do týmu, kde většinou jsou takový ty italské týmy se vyprávějí ty legendy. Já věřím, že teďka už je to lepší, ale jakože o těch podmínkách, tam uh -huh. jako jak je to hrozný. Tak to jsem nechtěla. Takže jsme našli vlastně výpis jakoby agentů, který jsou pro silniční cyklistiku. Takže jsem si našla agentku, oslovila jsem ji, oslovila jsem teda tři nebo čtyři. Vlastně dvě mě depsali jakože kladně. A nakonec jsem se domluvila s tou, kterou vlastně mám pořád agentku, mhm. a ona, my vlastně, my jsme zkoušeli zhánět nejdřív samozřejmě jako nějaký lepší týmy a tak, ale to prostě nikdo zájem neměl, protože já jsem žádný výsledky kromě mistrovského titulu z České republiky jsem neměla nic, prostě žádný výsledek. Takže jsem, jsem jsme, jsme, pak, se mi, pak se jí ozvali. No, ještě to bylo vlastně takhle, že na to už jsem skoro zapomněla. Já jsem nejdřív podepsala do týmu, který byl jako švýcarský ale okay. s ruskými jakože s ruskýma korenama, což okay. jsem úplně jako říkám, no moc se mi tam jako nelíbilo, jak se ke mně jakože chovali, takže jsme pak ten kontrakt ještě před začátkem, to bylo vlastně, my jsme to podepsali v říjnu, na konci října, myslím, že do, do jako na celou sezónu a ještě v prosinci jsme to rušili a vlastně jsme měnili ještě tým, že prostě už ta komunikace s nima byla jako hrozná, že to okay. prostě nešlo. Okay. Takže to bylo taková jako netka perlička na začátek. netka netka jakože říkám, ty tak to bude. Ale ale nakonec to bylo jako super, no, ten hmm. tým. No, ta agentka, jakoby, co to je za člověka, nebo co dělá ten agent, jakoby, takže ty teda jakoby nejdřív píšeš takhle agentům, že teda chceš jezdit na silnici, že jestli se o tebe nechtějí postarat, z toho mají jakoby nějaký, berou si pak nějakou částku z toho tvého kontraktu nebo něco takového a oni pak jakoby tvým jménem chodí za manažerama týmů a ptají se jich, jestli nechtějí, taj, tu, taj toho cyklistu, tajtou tu cyklistku, je to tak? Je to tak a taky záleží, jak zrovna ten cyklista je jako úspěšný. Když vlastně má člověk výsledky, tak většinou právě ty týmy se ozývají přímo těm agentům těch závodníků, že si najdou na stránkách prostě který závodník patří k jakému agentovi, nebo k jaký společnosti, nebo firmě, nevím teďka, jak to úplně hmm, pojmout, just. ale uh, najdou si vlastně který závodník patří k jaký firmě a pak, se, pak napíše ten tým rovnou té tý firmě, že vlastně správně by neměl ten tým úplně chodit jako za tím závodníkem přímo, ale spíš jako za tím agentem, což Jasný. samozřejmě ne tak vždycky funguje. Občas jsou tam takový přátelský vztahy mezi některýma závodníkama a týmama, ale většinou je to tak, že se právě ozve tým té agence no, a pak okay. se to řeší dál. Rozumím. A jak se třeba stanovuje takhle nějaká cena už i jako ten cut, co si bere ten agent, tak to se tak nějak jako dohaduje prostě, ona řekne, já chci deset a ty, já, pě já těm pět, tak, tak sedm. Ne, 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 to je jasný od začátku. To je jasný od začátku, jako, od začátku. Když Ona si... říká, já si beru tolik. Ano. Jo, jo. Což a ono tři... to je jako podobný, no, většinou všude. Jo, jako nemyslím jo. si, že by byly úplně extra rozdíly mezi těma, nebo co takhle vím o takových třech, čtyřech, co jsem se taky jako bavila s ostatníma cyklistama, tak je to všechno tak Plus minus jako podobný. Jo, ok, ok. Takže to je nějaký celkem standardizovaný jako mm -hmm. to. A pak třeba jakoby tu cenu, jakou, nebo za jakých podmínek budeš jezdit v tom týmu, tak já nevím, ten první rok to teda byl asi docela těžký, nebo, jakoby, nebo jak jste jakoby dohadovali, aby si měla jakoby, nějaký slušný podmínky už první rok takhle na silnici? No, ono, ty, jako zrovna ten tým, kde jsem byla, tak jsem měla jako strašně štěstí jakože no. na lidi, že prostě fakt to byl tým, který byl zakládanej snad tři roky dozadu a byl to takový jako menší tým, ale prostě měli se sponzora a tak jako to vedli v takovým jako rodinným duchu, nebylo okolo toho týmu jako hodně lidí. Bylo to teda španělský tým, takže si člověk musel zvyknout, že ne všechny věci jsou úplně jako fungující a tak. Jo, třeba na závodech a tak, že to bylo takový trošku jako... Maňána, jo? No, maňána to bylo hodně. Bylo to hodně maňána, nebo to bylo <laughs> jak, jak? kdy, no. A v těch zásadních věcech to bylo pak profi? Jo, to bylo, okay, to bylo. Okay. Ale spíš takový to jako, že informace o závodech a vědět, kdo kdy kam jde, jak to bude se soustředěním. Hmm. Letenky ti přišly na poslední chvíli, ale pak jako prostě... Proběhlo to. Jo, jo, proběhlo okay. všechno v pohodě. Co s tím bylo spojený? Jste, ty jsi říkala, že jsi musela přestěhovat. Kam se stěhovala první? Jsi byla v Praze, ne? Jak na škole? No, já jsem byla něco? v Praze na škole, pak jsem se vlastně stěhovala za přítelem do Švýcarska, protože vlastně začal COVID a on tam pracoval. A takže, Co on tam dělal? Co vlastně dělal tvůj přítel? Nebo co dělal přítel? můj přítel teďka dělá pro konkurenční tým, ale mhm. ženský kanion SRAM, World mhm. Tour tým, tak mají development tým, udělali a vlastně přítel to má celý na starost, takže taková manažersko trénerská a vlastně pozice a ještě tam dělá sportovního ředitele, takže to má tak jako o celý, o to se stará. A on závodil? Nebo? závodil, ano. do nějakých... Teďka. Na silnici, jo? Na silnici závodil okay. do 24. Okej, ok. okay. Ale... A studoval pak jako Jo, já on studoval právě přitom a pak skončilo, no. vlastně začal hnedka dělat trenéra reprezentace na na Slovensku do 23 let. A pak tam měl pár takových jakože přechodů do jiných týmů, a o který dělal jako taky sportovního ředitele. do toho trénoval pár lidí a teďka vlastně dělá prvním rokem tenhle ten tým, no. nebo teďka. To Plus, bylo první teďka to. Teda. No, trénuje mě. <laughs> Jasně. Takže se přestěhovali do švýcarská v čem je dobrý Švýcarsko? nebo proč jdu na Švýcarsku, teda krom toho, že mu tam pracoval, co se týče toho tréninku, tak v čem je, v čem je lepší být ve Švýcarsku? No, tak uh, mně se tam líbilo v těch kopcích, jako já mám ráda hory, takže mně se tam velmi líbilo v těch kopcích. Uh, Bydleli jsme na kopci, který měl 10 km, takže to ze mě udělalo trošku většího vrchaře. Ale okay. jsem musela jít domů, mm, že jo taky. Mm. Takže... <laughs> Ale ale takhle jsme, takhle jsme tam, jako jinak to asi žádný extra velký benefity to jako nemělo, no, spíš negativa, jako tím, že tam všechno šíleně drahý, že jo. Mm. Lidi nejsou úplně nejpříjemnější, jako jsou takový tam osamělí v těch horách, tak nevyhledávají úplně, my jsme bydleli tak jako fakt vyloženě v horách, že to byla malá vesnička v horách, nebylo to jako nikde ve městě, takže. Jak se to jmenovalo? Lej, Lesepej. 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 Tak jakože francouzská část nějaká. To je francouzská část, no. no. Umíš francouzsky? Ne. Ne. Dobrý. <laughs> Dobrý. A zlepšila jsi za ten rok, nebo jako zkoušela, jako učila jsi to, nebo? Ne, ne, nebo ka, ne. ne. já jsem byla ráda, že jsem na se rynku. naučila anglicky. <laughs> A zajímal tě ten kopec, jasný. Rozumím. A zajímal mě ten kopec. <laughs> Jaký byly tvoje nejlepší výsledky v roce 2021? 2021, týmem tak to jsem měla umístění do top 10 na World Tour, což byl Burgos, to bylo moje první top 10. Pak jsem byla, na, pak jsem byla druhá v etapě okolo Švýcarska. A pak jsem tam, jako měla jsem tam nějaké takové umístění okolo do top 20, okolo tý 20, tak to taky bylo jako slušný na ten první rok určitě, ale jako jinak žádný, žádný takhle, co bych úplně zbyzbyhla, okay. titul mistrně republiky. Jasný. A olympiáda teda, a olympiáda samozřejmě, Olimpiáda, ale tak... Slav, no. <laughs> olympiáda. Já jsem samozřejmě, tak olympiáda probíhala za první. no, v, pořádku v režimu za prvý, já jsem to tak nějak sledovala přes Instagram, že, že jak vás tam testovali přes noc a takové tady ty mm. věci. Ale zajímalo by mě, by mě uh, byli jste taky hlídaný aplikací vlastně v Tokiu? Byli, byli všichni. Museli no, takže můžeš být na sportovišti a to, jasný. A jak probíhal vlastně samotný závod na olympiádě? Jak se vlastně dopadla? Já se, vůbec, já jsem jako Jsem byla 33. což jako yeah. nebylo úplně špatný na to, že jsem tam prostě čtyři dny předtím nemohla jít na kolo, protože jsem byla zavřená na pokoji a jediný co, tak jsme tam s Michalem Kukrelem jezdili na Ergáči na balkóně. Okay. Uprostřed toky a tak to bylo jako hezký. <laughs> to by dobrá příprava před olympiádou. Ale jako jinak ten závod, no já jsem měla jako hrozný nohy už od začátku. Já jsem čekala, že faktem přeče jako po 30. kilometru. Jak to, ale jako by zase připravovala se na tu olympiádu. Jo, to jako by... připravovala, mm. no jen prostě jako že to byl za prvý strašný stres, my tím, že jsme byli jeden z těch prvních sportů, tak oni na tom oni na to fakt jako na té olympiádě nebyli připraveni, co budou dělat s těma lidma, když budou pozitivní. Mm -hmm. Takže my jsme furt nevěděli. My jsme nevěděli, jestli budeme startovat. Mm -hmm. Pak jsme nevěděli jako za jakých okolností, kolik musíme udělat testů a tak. Takže já si pamatuju, že jsem ten den v té na, tu, na ten svůj závod, jsem vlastně vstávala někdy v pět ráno, musela jsem jít na test, pak jsem přijal zpátky na hotel a bydlela jsem, bydlela jsem nějaký dvě hodinky dvě od startu, nebo hodinku a půl, to bylo tak nějak jako, že to bylo celá, jako ještě, ještě docela v klidu. Ale prostě startovali jsme ve dvě, takže já jsem si vstala v pět, startovali mm, jsme ve dvě, mm. tak to už je takový narušení do toho, my jsme prostě měli totálně rozhozený právě tím, jak nás cestovali v noci, tak my jsme jakoby ten režim, co jsme si tam najeli už, tak jsme úplně ztratili a jako bylo to strašně jako psychicky, jako, psi, i skrz jako psychiku, já jsem se tam úplně zhroutila na ty olympiádě, že jo. Skrz... jako proč? Jako v čem? No tím, že nás prostě, nás vlastně byl jeden pozitivním jako mezi cyklistama, což znamenalo pro tu celou skupinu. Byl jsi pozitivní vlastně, počkej, tam byl nějaký takový jist, ten problém, že tre -tren, trenér, No to bylo že? úplně na začátku, že jo, Uplně to bylo, ten, letové, ten, ten letový, ten let. covidový let. <laughs> Ale pak... Pak vlastně byl Michal Šlegl pozitivní mezi jo, cyklistama, což je byl průser, protože my jsme byli strašně jako na jednu stranu vlaky, protože my jsme nebyli v olympijské vesnici hmm. a tím se na nás nevztahovaly úplně ty omezení těch ostatních, že tam se to vlastně nějak začalo jako rozšiřovat mezi těma lidma, co byli z českého týmu v olympijské vesnici, hmm. ale mezi námi tím, že jsme byli od začátku jinde, tak my jsme byli docela jako v bezpečí. Jo, jo. No tak to bylo dobrý, ale pak prostě Michal a šli jsme všichni a vlastně nás, nás odvezli večer, testovali nás přes noc, takže jsme celou noc jako byli vzhůru a pak nás uzamčili jako na hotel, kde nás dali na hotel na nejdřív, to byl prostě nějaký hrozný, jako fakt starý hotel, hrozný uprostřed Tokia a nejdřív nás dali ještě na kuřácký podlaží, kde prostě jako to dáně, já mě tam štípali oči, já jsem říkala, to nejde, tak, jsem, tak, jsme šli s, právě s Kukim si vyřešit dolů na recepci, že chceme jiný, chceme jiný patro, že prostě tohle je kuřácký a že tam jako nebudem. Tak jako na nás koukali trošku a tak naštěstí nás pak dali na, na patro, kde byl celý český tým, takže... Ty jako původní, Nebo... <laughs> ne, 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 tohle byl, jako, hotel pro blízký kontakty. Okay, okay. Pak byl hotel přímo pro ty covidový, ale my jsme byli jen s těma blízkýma kontaktama. Tak to, to bylo... logistická noční mura, tady to vlastně je úplně. No to bylo, že jo? Co Covidová olympiáda, to fakt... Kdybych bylo to, měla měl na starosti, kdybych bych si prostřel hlavu, raději, <laughs> že bych to organizoval. Nevím, kolik Japonců pak zmizelo ty potom... <laughs> Chudáci, kdo to musel museli. No. Recepce uměla anglicky teda. Ne, tam se, ne takže to máme japonsky. Tam... Prostě japonsky. No jasně, pohodě, přišla jsem. <laughs> <séma. laughs> ale vždycky tam byl jako někdo z těch z těch pomocníků, z těch organizátorů, ale to taky bylo zajímavé, že vlastně oni organizovali Olympiádu a takoví ti dobrovolníci, co tam byli, tak ne všichni měli anglicky. Hmm. Takže občas se stalo, že jsme to jako, víš, jako že Google a jedeš prostě překladáš a ukážeš to a takhle jsme jeli, no. To mě mě hrozně překvapilo, víš, kolik je Japonců. Ne. A ty pni si. Ty vogo, já radši asi. Ne, nechci radši Ne, kvůli mě si ty jedno, to je Maria. tak... Já jsem taky byl uh... úplně mimo, takže jako to, já jich hrozně moc... Na to, jak, že, tak se člověk, člověk se tak já nevím, ten 900 ostru... milionů. Tak to ne. <laughs> no dobrý, dobrý. Nějakých 120, to 120, moc. 120, 150 milionů. ale... Tak ono, když se člověk představí, jak je ten ostrov prostě úplně uzumkej, ne, že jo. Je, no Ale no. tak ono, proto, proto pak má člověk taky pocit, že jsou vždy japonský turisti, že jo, tak oni jsou asi relativně bohatý, pak můžou jezdit takhle, no. Hmm. No takže pomocníci byli to, řad byli řad uh, to japonských studentů, co třeba ne, neuměli anglicky. No jo, no. Každopádně závod, jaká byla vlastně trasa teda, nebo jak, jak dlouho vy jste měli, jak dlouho vy jste měli? My jsme měli závod, tak 143 so čtyři, so kilometrů to hmm. bylo převýšení 2780, něco, možná si myslím, tak jako střílem o A tam nějaký dlouhý ne? No my jsme měli takový, on to byl takový údolí a fakt hmm. jak takový, že to pomaličku stoupalo takový 2-3% pořád, což bylo docela jako pří, nebo pro mě to bylo jako docela dobrý. A pak vlastně jsme najeli na ten finální okruh, kde jsme jeli dvě nebo tři kola, no to už okay, úplně a 33. místo to mi přijde pořád jako docela gut. Jo, jako bylo to bylo to dobrý. Just no, já to... jsem tam jako jela s tím, jak jsem jako by jezdila, tak jsem tam prostě jela s tím, že já tak jako kdybych to bylo té 20, tak by to bylo úplně. Ale okay. jako že ono neví, to zní to jako řekno. že jsem úplně jako crazy, ne, protože ne, ne, já tak. jsem první rok jezdila na silnici. Já už jsem jako chtěla jít na olympiádu s tím být jako do toho dvaceti. Ale tak jakože když jsem viděla, které holky tam třeba byly hmm. tak asi kdybych jako byla v pohodě, což jsem v pohodě prostě nebyla, tak uh, by to asi bylo lepší. No, ale jsem ráda, že jsem to prostě jako dokončila. Byla jsem ještě v té první půlce, tak to bylo dobrý. A roztrhalo se ho nějak, prostě na skupině nebo v Jo, jo skupině tam se to byla? roztrhalo. Ale přece vyhrála ta uh, rakušenka, rakušenka, no, ujela, no ty nevěděli, jasný. No. Ale... A, a pak nějaký skupinky. Jo, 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 pak menší, se to roztrhalo ne? po skupinkách, no, okay. tam pak byl takový finální kopec, tak v tom to vlastně šlo, jakože mm. se to roztrhalo a po maličkých skupinkách. My jsme tam pak športovali ještě ve skupince, která jela, myslím, o 32. až uh, nějaký 40. místo, no. Jo. Takže v prvním půlce ještě tady toho sportu, no to je krásné. No pak přivítání v Třebíči, jo, městský, tak... bylo městský nebo to ještě ne? To ne, ne, ne. To asi musím počkat na medaily, to počkat na medaily no, Jasný. to musím no, počkat na medaily. Měla jsem přivítání doma mm -hmm. uh, grilovačkou, tak to bylo takový uh, příjemný, rodinný. Okay, okay. Kdy vlastně v té sezóně 2021 tě oslovil tvůj současný tým, nebo jakoby či, co, vlastně, co vlastně zaručilo to, že o to by měli takhle zájem? No, oni mě oslovili už vlastně po tom Burgose, jak jsem dojela vlastně to španělský, ten španělský etapak, nebo takovou, my jsme měli takovou tu, jakoby, menší tour po Španělsku, kde prostě bylo několik jak jednorázovek, tak hromadných závodů. A takže tam mě prostě oslovili pak tady po té štaci španělský, jo, že jsem tam byla jedenáctá na jedné, jako fakt těžký jednorázovce Navara, což právě tam byl i náš, jako náš tým a myslím, že jsem tam, že jako by jsem byla ještě nejlepší z toho minuloročního, jako z té sestavy toho týmu od nás, mm -hmm. jako mýho týmu, aktuálního. Takže to bylo takový, tam se mi ozvali takhle potom španělským, no. Ok, respektive tvý manažerce asi. Ne, manažer, ne, no, my tam... manažerce se okay. ozvali. Tam probíhalo už nějaký vyjednávání. vy jste říkal, ne, my chceme tohle a oni, my dáme jen tohle. No, my jsme měli víc nabídek mm -hmm. a právě jsme řešili, která vlastně jako bude ta nejlepší, protože se mi ozvaly jako jak trošku třeba větší týmy než je náš, nebo možná zvučnější jména než je náš. Mm -hmm. A řešili jsme jako. To se nesmí říkat vlastně ty jména. jak no, to neříkáš, no. nesmí se, ho říkat, ne, nesmí se no. říkat. Mm. to říkat. no. říkat. I to je to, i to asi z asi se to může, ale slušnost asi. Já, slušnost, ne, asi ne, ne, no. je to slušnost, a, proč to neříkáš? Já myslím, jo? že se to jako... Nebo je napsáno na konci e-mailu. To nevím, nikde to nesmí. Oni tam bývají, on to už nevšimá, ale na konci e-mailu bývají takový tohle, ty informace jsou jako důvěrné a nikdy se to nemá to. No, tak jako. se to Dobrý, rozumím. Ale jako se mi ozvali prostě týmy, kde třeba byly trošku zlučnější jména, teďka jsme řešili, jako co pro mě vlastně jako pro moji budoucnost, ne jako pro tenhle rok, protože furt jsem jako docela mladá a asi, asi prostě ještě nemám za sebou tolik závodu, abych jako teďka měla třeba svůj, jako, že určitě si nemyslím, že jsem teďka jako ve svým maximu. Takže jsme spíš jako řešili, který krok jako bude pro moji budoucnost jako nejlepší. A tak jsme vybrali nakonec no. Chápu, chápu, že to není jenom o, tom, jakoby, o penězích mm -hmm. ve finále, že takovým nějakým jakoby, kalendáři závodů. To bude že až mi bude přes 30 peníze, <laughs> jenom peníze. <laughs> ok. A taky po nějaké asi roli v týmu, nebo, jo, jo. nebo jako, jakou máš teďka roli v týmu? Nebo co oni potom, hádám, že jsi jako zvícera na sprinter? Nebo? No, no, jakože klasikář sprinter, akorát o klasiky jarní jsem o všechny přišla, skrz mm, co jsem byla nemocná takže jsem měla dvouměsíční stopku, tak to bylo takový jako neúplně šťastný úvod sezóny, ale pak díky bohu jsem se z toho jako dostala celá, no trvo, nebylo to úplně jako, že zadarmo, celá to trvalo, ale dostala jsem se z toho, takže jsem byla schopná zase jako nějak zajíždět, tak pro mě většinou byly jako ty finiše v tom závodě a já mám jako nejsem úplně čistokrevný sprinter, takže pro mě je nejlepší, když tam nějaký jako kopec předtím ideálně odpadnou jako ti úplně čistí sprinteři a nebo nějaká menší skupinka, když dojede do cíle, no. Okay, Což je teda to je to je tak jako úplně takových úchvatných závodů, který bych si řekla, jo, tak tohle mi fakt jako vyšlo, jsem letos jako úplně neměla. Že by mi to jako fakt úplně vyloženě sedělo, že přece jenom ty jarní klasiky a všechno bylo na jaře, kde já jsem byla out, takže jako pak už to bylo takový, že zkusit, zkusit co půjde, no. Jasný, jasný. A počkej, na jaře si byla a u dva měsíce, to jsem tak nějak, jsi měla covida teda, já COVID mm, jsem měla covid slyšel. a na dva měsíce jsem mě to složilo, no. A jak moc si to tak jak to probíhalo, dostala si covida teda? No, já jsem dostala covid, já jsem byla na, na, závodech, my jsme měli týmový soustředění od půlky února, pak jsme jeli rovnou z týmového soustředění na etapách ve Španělsku, ve Valenci a já jsem tam se cítila strašně špatně. Jakože, teda ještě by bylo dobrý poznamenat, že někdo, někteří od nás z týmu měli COVID právě na soustředění. Okay. Takže zřejmě tam jsem se s tím jako dostala do kontaktu a ty závody se měly strašně špatně, prostě úplně jako hrozný, říkám ty vago, tak já jsem věděla, že na tý, jako na té cyklistice je aspoň hezký, že člověk přesně, přesně, ví jako ty čísla, takže ví, kde by tak jako plus minus měl být a jak se pohybovat prostě třeba oproti minulému roku, jak si jezdil, tak ví, že když jako seš máš lepší číslo, tak prostě budeš jezdit líp, nebo mělo by to tak být tak uh, jsem byla úplně jako v háji a nevěděli jsme proč, no. I jako, že ty čísla v tom závodě byly jako hrozný a jako nebylo to nějak, že bych jako hlavou se nepustila do závodu nebo tak. Prostě to bylo, bylo jako fakt špatný, mě bylo jako osobně úplně, jako, že jsem měla strašně, promiň, jsem měla jako, že, nával, jako, že strašný návaly tepla, bylo mi zle. Covidový test měla furt negativní, pak jsem přijela domů, nějak jsem to dojela ty závody, přijela mhm. jsem domů a za dva dny jsem se strašně jako osypala a říkám, to, tak co to je? A prostě druhý den už krk, jsem měla horečku a furt jsem měla negativní test uh -huh. a pak pak jsem teda měla jako jsem, jsem měla větší horečky ještě, to se jednou odpoledne ani nepamatuju a pak vlastně už jsem měla pozitivní test, no ale prostě byl to jakože byl to covid už zřejmě předtím, jen, hmm, jako hmm. ten náběh byl strašně, strašně pomůl. Jako Ahrádám, no? že nemusela to jako šířit nebo nemusela se šířit no, s tebe no. tím párem do těch testů nebo něco takového. No, je to Jenom možný, prostě tě to dávalo rovnou. Hmm, ale no. já jsem to jako většinou všichni už v té době, že jo, to vlastně půl roku, tak to už všichni že jo, covid už nebyl v módě tolik, že jo. No, no. Už prostě všichni říkali lehký průběh v pohodě a mě to sejmulo jako neskutečně. No. Takže hmm. pak vlastně jsem byla tři týdny úplně mimo to jsem nedělala nic, já jsem jako fakt. To je le... jako horečky tři týdny nebo? Ne, jako? ne, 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 to jako já jsem byla za dva týdny plus minus, jako, že jsem byla schopná jako žít. <laughs> jasně, jasně. Nebo za týden už jako, že jsem normálně šla ven tak, ale hmm. jako za dva týdny mi začalo být tak jako trošku líp. Hmm. Pak tři týdny jsem byla vlastně úplně bez kola nebo bez jakýkoliv aktivity, protože uh, jsem, jsem šla třeba na kolo, samozřejmě zkusit, že jo, první co, tak když se vrátím zpátky, takže jsem to šla zkusit. A bylo mi prostě na omdlení, že to tělo nebylo vůbec jako schopný uh, okysličovat tu krev, takže já jsem mě třeba brněli prsty, brněli mi nohy, jako Ej. úplně. Takže jsem pak přijela do Prahy, vlastně za Jirkou dostálem a s ním jsme to tady řešili, takže nakonec mi to dalo takový tři týdny, to bylo úplně bez kola. Pak další dva týdny jsem se tak jako začala pomaličku vozit, že třeba fakt jako od, od my jsme začínali na 20 minutovým tréně, uh -huh. jízdě na kole. Uh -huh. <laughs> a potom... Uh, potom jsme vlastně pomaličku začali trénovat, takže říká, jako Jirka to odhadl dobře, že prostě 6 až 8 týdnů to bude trvat a trvalo mi to těch 8, no. Ty mm -hmm. byly taky hrozně kosti a kluby mě, když jsem to měl, tak mě hrozně jo, boli No, mě kyčel, straš, strašně kyčle. Tak... <laughs> no, no, no. Jsem říkal, <laughs> to co jsem to přišla, díle? jak, kdy mi bylo 80. Já jsem tady ten jako dlouhý neměl, já mi to jako, mm. ne, mi to mi to dalo, mm. a, jako, a z toho jenom třeba 3-4 dny jsem byl, tak jako, že jsem já fakt jako vždycky vydržím jako 20 minut být jako naživu a pak se musím ležet někde. Hmm. To je strašný. ale takže jako, ale, ale jako věřím, no, jako slyšel jsem o více lidech, co takhle jako sportovci, že, že to jako i na jako no, dala, že A my jako... jsme třeba měli takhle teda v týmu, zrovna tohle jaro bylo fakt špatný, my jsme náslehlo šest. Hmm, tak tak se tam rozdali asi na, na No, my jsme se tam rozdali ten covid krásně, ale jedna holčina to tam měla na začátku února, pak přijela uzdravená na soustředění, už jakože byla v uzdravná. Hmm. Vypadala, jako já si úplně pamatuju, když přijela, viděla jsem, jako, že její obličej, její oči, říkám, ty, ty jako nejsi úplně OK. <laughs> a přijela tam, a to už bylo třeba tři týdny, potom jsem měla jako COVID, to už jako byla negativní a všechno jako v pohodě, jen prostě byla úplně vy, jako vyplá z toho. No a ta se vrátila do závodu ta se vrátila do závodu v půlce července, na konci hmm. července, na tur, protože měla zánět jako srdečního svalu, takže ta byla na nakonec jako na nějakých pět měsíců. No. Takže to jsi tam rozděl nějakou agresivní tedy asi. Jo. Hmm, fuj. Když jsi takhle sprinter, tak máš k tomu jako upravený trénink, nebo že nějaký takový silovější, trénink hodně v posilovně a, a tak? Jo, já spolu, spolupracuju s Erikem Kimlem. Jo, máme tady poznamená, no. samozřejmě. Jak moc s ním spolupracuješ? Píše ti jako třeba každý týden ti napíše trénink do posilovny, nebo... Tak záleží, záleží vlastně, v jaké fázi ty přípravy jsme. Teď mhm. Teďka to nebylo úplně ideální, protože přes zimu jsme jako byli v posilce hodně, to jsem jako byla na tu sílu zaměřená dost. Pak bohužel, jak jsem měla ten covid, tak se zase celý jako přehouplo, protože pak jsem nebyla schopná už zvládat, ne že jako zvládat tu posilku, ale už jsem nebyla schopná k té posilce zvládat ten trénink na kole. Takže, takže, jsme to tak museli jako všechno poupravit a No a vlastně je to tak, většinou to funguje, že Erik mi píše každý trénink zvlášť. Mhm. Takže já mám většinou jeden takový nějaký bloky, přesně nevím, jak dlouhý jsou, ale většinou jsou to tak jako, co tak Myslím si, že tak tři tréninky, to jsou v kusech, hmm. kdy se jakoby jedou nějaký dost podobné série, kde se jako ten základ podobný, jakože takový to kor a takový ty doplňky k tomu, tak to se změní, ale ten základ jedeme takhle jako dost podobný a vlastně uh, jen se třeba přidává váha nebo se to různě mění. No. Okay. Kolik dřepneš takhle, kolik dřepuješ? Já maximálku nedřepuju, to jako... Vůbec se k tomu nechceš ani jakoby zkoušet. Ne? Ne, Asi. ne, Asi jako pro mě to nemá, já úplně jako nerada dělám takové věci, jako co nemají moc jako žádný význam. A nemá to význam. Jen abych a... jako, jen abych no. jako, Asi, že... jsem těžko hledal, no. Nebo no, znamená. jako pro mě to není, jako tím, že nejsem dráhový třeba sprinter, nebo tak, že úplně nepotřebuji. A tak nepotřebuji... jako pak před tím cílem, ne? Jako no tak jasně, ale tak to, jasně, já vyjíma, ale chápu, chápu, jako du, Jdu, no, dů, dů, no mm -hmm. jako že mm -hmm. takhle, ty. A vlastně Erik má na tyhle věci různý jakože měřící přístroje a Já vím o tom, tady vyprávěl. No jasně, no. no, no <laughs> Nezrovna dneska kabu. ráno jsem tam byla, víš? <laughs> jo, takhle, ja. Takže on jako dokáže ti říct prostě, kde je tvoje maximálka hmm. tady tyhle ty testy. Takže pak to právě jako nemusíš chodit, no. Jo, ok, ok. Jo. Erik je chytrý, takže on to změří. <laughs> Nechci, jak si pak ušetří záda. <laughs> jak moc lídáte stravu? Jak moc máš striktní jídelníček? No, Uh, my máme výživovou poradkyni v týmu, ale teďka právě budu začínat spolupracovat s jednou nov, uh, novou výživovou poradkyní a jako hlídací jídelníček, já nemám třeba nějaký diety nebo tak, že bych si dělala, Spíš teďka právě budeme řešit opačný problém, že, nebo opačný problém, spíš jako fakt tu stravu, abych jedla jako dostatečně, že, to do není jako, že bych jako nejedla nebo tak, ale spíš, Chápuček, uh, má býdě, jo, jo, jako, spíš jako fakt to jako hlídat, že prostě uh, třeba k takovýhle mu typu tréninku, chci to právě zkoušet teďka jako v zimní přípravě, že jako fakt tu stravu víc zaměřovat k tomu určitýmu typu tréninku, nebo kde se zrovna nacházíme, no. Jasně, rozumím. Jezdíte třeba takový ty low car price a takovýhle věci, když no, potřebujete pak třeba před sezónou nějak jakože vyříso, nevím. <laughs> jsme to dělali, ne teda z toho rysovacího důvodu, mm -hmm. ale dělali jsme to v zimě, když jsem potřebovala právě po prvním covidu uh, snížit jakoby srdeční tep při jízdě tak jsme právě vyjeli jako na lačno na trénink, nebo na lačno, nebo na low carb, jsme vyjeli jako na trénink a po hodině, co jsem se jako fakt jen vozila tam co nejnižších tepech, tak jsme pak zastavili a jako najedli se. Ale teďka už to neděláme, protože uh, přítel přišel s tím, že měli nějaký... Um, workshop, možná jak mm -hmm. to no, asi workshop, mm -hmm. kde vlastně přijeli jako trenéři a že, jako jiní trenéři a že byli prostě studie a doktoři, že byli jako studie, kde prostě řekli, že low carb dobrý, ale ne pro ženy, protože Teďka ty to nebude okýnko, to mě za to, to někdo dobře dá. No já jsem zvědavej. A zase já tomu, já tomu rozumím, takže jakoby co řekneš, to ti no, budu věřit. to ale takže... někdo se na to kouká, to bude to rozumět. Ale ať tam... So. <laughs> ale že Jakoby v ženském se tvoří ráno nějaký hormon, mm -hmm. který prostě pro který není dobrý to, když seš jakože low carb. Mm -hmm. Tak z toho důvodu jsme to jako vynechali, že prostě to pro žensky není zdravý, no. Fascinující. No, jakoby moje tady je možná... Tak schválně. no třeba třeba to bude, třeba to... já nevím. Zajímavý. Máš, no, máš nějaký cheat day? Má, to bude další otázka. Máš nějaký cheat, máš cheat days, kdy prostě to... tak já hádám, že trošku si ten lídaníček hlídat musíš. Tím jako člověk se musí tak jako něco osekávat, co, co, prostě... Máš jako cheat days, kdy prostě unlimited prostě již všechno, co, co, najdeš, co, co potkáš? To asi nemám potřebu. Ne? Jakože když mám na něco... Úplně nemám chuť na nějaký jako úplně prasárny. Hmm, to jako hmm. asi ne. Ale když mám jako takhle něco chuť, co třeba není jako úplně těstovina s kuřecím masem nebo hovězím masem a zeleninou, tak si to jako dám i normálně jako během dne, nebo během normálního dekodné. dne. Jasný, rozumím. Jak probíhala vlastně takhle první sezona cliff Cycling? Když jsi říkal, že ten začátek byl jako nic moc, ale pak se to rozjelo. A zároveň to znamenalo, přechod cliff Cycling znamenalo i Změnu materiálu, přišla jsi že jo, z té faktory. Z té faktory, no. Ale jezdí, že jo, prostě Liv. nebo Liv. <coughs> Jak dlouho jsi třeba zvykla takhle nový kolo, nebo jako trvá ti to, nebo spíš co ti dají, mm. to jezdíš? No mě to trvalo teda, ten uh, Liv mi trval hodně dlouho. Fakt jo. Protože to bylo moje první kolo, který má ženskou geometrii. Mm -hmm. Většinou ty, že jo, ať už jsem předtím jezdila Speciala nebo faktor, tak to mělo normálně mužskou geometrii takže to kolo bylo, dá se říct, plus minus jako podobný, ale to, že ten Giant je jako docela odlišný a mě se na tom jako jezdilo, jako by třeba takhle, jako že co můžu říct, jako že zručnostně nebo tak, tak mi to kolo bylo strašně příjemný. Ale pak právě třeba pak právě třeba jsem nebyla schopná najít tu správnou pozici, jezdit do, jako sedět sedě na tom kole do kopce. Mhm. Že jako furt jsem tam laborovala, jak sedlo, jakou vešku sedla s řídítkama, teď já jsem do toho měla ještě, trošku jsem bojovala s krčníma obratlema, takže to jsem, to jsem tam jako ještě bojovala s tím, že jsme museli dát první snad, dva měsíce jsem měla snad dva centimetry jakože pod řídítkama nahoře. Abych byla, abych byla schopná uh, nějak mít ty záda trošku jako víc narovnaný a prostě nemusela, ne, netrpěl tolik ten krk. No a potom uh, jsme to tak jako upravili trošku víc jako do závodná, už jsem si našla jako tu správnou pozici pozici na tom, na tom kole a bylo to v pohodě. No. Ok, takže proběhlo nějaký takovýhle testování? Jo, jo, jako jim. byla jsem na bikefitu a tak. A ještě teda do toho, co tomu jako moc nehrálo, jsem, měla, jsem měnila ještě i styl na šlapu a já jsem strašný laborant, jakože s pedálama. Fakt jo, jakože strašný. a co tam řešíš? No nastavení, že jo. <laughs> jako kam <laughs> to šoupneš, jo? Jako kam kufr. to šoupnu, jak to šoupnu, že jo? Jo, takhle. Ono to není jak na tom bajku, víš, jakože je tam prostě tam je ta jo. tolerance velká, no. Takže jsem tam s ním docela jako laborovala a, a řešila, k čemu si přecházela. jsem měla Speedplay okay. a teď mám Šimano. Uh -huh. Což jako Shimano, já jsem předtím měla taky Shimano na spešlu a za právě minulej, nebo předtím, jakože co jsem jezdila, tak uh, minulý rok jsem měla ten speedplay a to už jsem s tím strašně bojovala minulý rok. Prostě to má tak strašně moc variant, jak to může člověk nastavit. To je prostě... Mm -hmm. Já mám to taková ta krabička, no, co jasný. se dá na tu botu a no. to jde takový to kulatý no. takhle. No. To se, nikdy jsem to nejezdil, takže jakoby nevím, ale, ale vím, jak to vypadá. S tím s jsem jako fakt bojovala, vůbec jsem nebyla, všichni to chválili a třeba jako co musím říct, jako našlapání to bylo super, ale prostě tu pozici já jsem s tím fakt bojovala, nemohla jsem to najít. Mm -hmm a potom jako jsem přišla ten, na ten uh... Šimano zase zpátky a řešila jsem, jak vlastně, protože já jsem měla předtím tretry se Šimanem, tak říkám, vezmu si ty starý tretry a bude to dobrý, prostě okay, budu okay, zpátky. Okay. Samozřejmě jsem si dala ty starý tretry a bylo to opět hrozný, že jo. Mm, mm. Takže všechno od začátku, no. Takže přítel už pak řekl, že už to se mnou nikdy dělat mě nebude. Že už nikdy nebudeme měnit spolu pedály. A ladíš si to sama teda, nebo to jenom dáš? No teď už to, jo. Teď už, teď už musíš. <laughs> nebo ne, teďka už mám jako všechno všechno tak jako dobře nastavený, že prostě sednu a jedu, no. Tak mm. jsem ráda, že to nemusím pro příští rok <laughs> Nosný, jasný, jasný s týmem taky souvisí, jak to máte třeba s týmovými a sponzorskými povinnostmi? Musíte jako, máte ve smlouvě nějaké účasti na rozhovorech, účasti na natáčení, účasti na focení, nebo stačí takhle závodit? Jako máte tam nějaké takovéhle speciality? Tak pokud si jako někdo vyloženě o nás jako řekne, uh, tak... Uh, musí, jako by měli bysme, no. pokud jako samozřejmě někdo řekne, že je mu to úplně jako nepříjemný, nebo že, že jako fakt nechce, tak asi ten tým se s tím jako nějak popasuje. No. Že nepří na focení prostě? Nebo no tak jako na to focení zrovna, jako je to takový, je to takový uh, nutnější, ale většinou třeba, když nějaký sponsor řekne, že... Uh, já nevím, pošlite mi z týmu tři holky, který tady pomůžou nafotit třeba s tímhle, produ s tímhle produktem Já nevím, tak ten tým se jako zeptá, kdo chce a není to tak jako, že by řekl ty, ty, ty a jestli nechceš, tak ahoj. Jasný. Jako spíš prostě, někomu to nevadí, někomu to je, takhle, někomu to jako nevadí vůbec, někomu je to méně příjemný, no. Jasný, jasný. Ještě nějaký jiné zajímavosti máte ve smlouvě, třeba že nemůžete lyžovat v sezóně nebo nějaký takový, to tam občas bývá, ne? Jako to tam, to tam, vím, že to tam jako někteří závodníci měli, ale já to tam tam nemám. Mám tam jako, že se musím snažit samozřejmě být zdravá a neriskovat jako se, se svým zdravím, ale vyloženě životně jako zakázal nějaký aktivitě, tak to nemám. Hmm. Ale kdyby si skákala banji jumping a zomlala by si s nohou, tak jako by to asi teoreticky by bylo tím pádem postihnutelné z té smlouvy. To by asi jako bylo, no? Hmm, hmm, jako. Hmm. Když je to v rámci tréninku, třeba když řeknu, že prostě na běžky a je to v rámci tréninku, tak je to v pohodě. Mm. Tam teda je pr trošku problém, že oni v tom holandsku úplně jako na ty běžky nechodí, že jo, tak oni jako to úplně moc jako třeba nejmají to tak zapojení, jako že je to součást tréninku. Okay, okay. Takže jako úplně tak nejdřív se na to moc netvářili, ale pak jako v pohodě, pak jsme si to jako vysvětlili a takže jako to je asi v klidu, no. Jasný, jasný. Co se týče toho mediálního vystupování, tak mi se dá, že jsi v tom taková asi nejšokovnější česká cyklistka. Jak se ti mluví na kameru? Zlepšuje se to, nebo když jsi začínala prostě takhle nějak jezdit a lidi se ptali takhle po těch závodech jako na kameru a tím řekneš pár věcí, tak bylo to nejdřív nepříjemný, postupně se zlepšoval, nebo to bylo od začátku přirozený? Uh, jako mě to asi nějak nikdy úplně nevadilo, že bych jako vyloženě, že ne, ale jako určitě se to trošku, jako je mi to takový, teďka je mi to takový jako přirozenější, že, že to bude jako, že prostě to zvládnu, no. Jasný. Jako, asi Jasný. už i tím, že jsem jako už pár těch jako odpovědí musela dát, tak už jsem v tom taková zběhlejší, ale zrovna zítra jdu, mám rozhovor na konferenci, kde bude 120 lidí a já jsem tam tak jako sednu a budu tam dělat rozhovor, tak na to si nejsem úplně jistá, <laughs> jestli to to je konferenci, počkej, takže budeš na pódiu prostě si jo, číku. jo. No, uh, se tě budu sedět na takovýhle barový židličce, tak jsem si to aspoň vyzkoušela. <laughs> no. Ale uh, je to vlastně uh, o mentální přípravě, je to jako konference o mentální přípravě s témem jako odvaha. Takže hmm, Takže já budu zítra moudrá. <laughs> Co se k tomu dá říct takhle, nebo co bych tak k tomu říkal, co by tak k tomu člověk mohl říct? Jo, tak ono to má, jako já, když jsem si pak vlastně, když mě oslovili s tím, že si bych tam mohla vystupovat, protože tam vlastně bude vystupovat jedna italská mentální koučka, která spolupracuje s italskou cyklistickou federací a ještě s trekem Segafredo, mm -hmm. tak uh, mi jako řekli, že si bych jako mohla přijít jako cyklistka, tak jsem řekla, že ano. A... To ještě, ne, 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 ne. Jakože jen tak, že tematicky to tak okay, jako... Okay. A právě, právě uh, mi pak jako poslali ten odkaz, kde byly ty, kde byly takový ty jako pointy toho, co by tam mohlo být, tak se to pak jako docela dalo dobře postavit. No. OK, jo, takže jsi úplně připravila nějaký. Ne, to jakoby, jako, by, jako jen obrazně, skrič, jakože že nebo... jsme se o tom bavili okay, a. Konej, prostě... Co tě otázky. No, jo, jakože, jak, jak, to, jak, to, násměr, nebo jak to nasměrujeme, který ty body, protože samozřejmě my tam máme 45 minut, takže to ani tak jako úplně, že tam odpoledne mě jako někdo bude poslouchat, ale hmm. jako některé ty body jsme z toho vybrali, že jako co mi přišli, že jako zajímavě, že třeba o tom můžu jako něco říct, nebo hmm. k tomu mám nějaký poznatky ze jasný, kariéry. Jasný. Ty používáš nějakého mentálního kouče nebo něco takového? Já spolupracuju s Verčou Balákovou a vlastně spolupracuji s ní rok a půl. No. Jasný. A počkej, o čem si takhle povídáte teda, nebo jakoby co tak člověk jako může vlastně řešit s mentální koučem, co, co řeší? Co tak může? může řešit jako asi cokoliv, no, tak jako nějaký svoje prostě poznatky, když třeba si uvědomí, že ho něco jako trošku může třeba omezovat, jak v tom sportu, nebo tak jako i v životě. Nebo tak prostě takhle to si o tom spolu popovídáme, ona mi dá třeba nějaký pointy, jak se na to jako jinak podívat, nebo jak bych se, jako ne, že by mi řekla přesně, co mám dělat, to ne, jako musím se na to přijít sama, ale ona mě tak jako navede. Okay. Takže pak vlastně dá se říct, že takovýmhle způsobem probíhají všechny ty problematiky, co spolu řešíme. No. Okay. rozumím. Šest pár týklů medailního vystupování, ty jako krásně zvládáš i že sociální sítě, Instagram. Taky si myslím, že jakoby, co se těch českých cyklistech, že to byl jeden z těch líp zpravovaných, <coughs> určitě musí dostávat nějaké nabídky na reklamu. Děláš je, neděláš je, proč dělat, proč nedělat? No, já jsem <coughs> dostávala dost nabídek na reklamu po Olympiádě. Mm -hmm. To jako bylo docela dost, ale to jsem právě už věděla, že mám podepsaný kontrakt s týmem takže jsme, jsem jako říkala, že jako dobrý, já můžu tady prostě uh, nějakou jako dva měsíce a pak to jako, pak jako to budu muset ukončit, protože prostě se to kryje sponzorama týmu a nechci to jako takhle dělat a zase na druhou stranu mi bylo blbý prostě něco začínat, co asi zřejmě stejně skončí. Takže pak jsem jako, takže jsem vlastně, dá se říct, většinu těch věcí jako odřekla, že prostě se mi nechce začínat s něčím, co úplně si myslím, že nebude. A nebyly tam žádné věci, které jako by ne neklešovaly prostě s týmem potom? No to se to tam jako bylo, pak byly jako věci, které jsem si vůbec nedokázala představit, jako jak bych se sebou spojila. Nějaký bizár, jo? No jako, by, jako ne úplně bizár, ale prostě už to bylo takový, že říkám ty ale tak tohle je fakt jako blbost. Hmm. To, jako sorry, co ale to, to, bylo? To, to, jako mně mě přišlo nějaký uh, jako nějaký různý energetický jako podporný pr produkty jako na, na jako energii a tak. Já okay. říkám, tyjo, tak to jako už fakt nevím, jak bych mm, spojila mm. jako se sebou, když... A nevyplatilo se to jako finančně mm. prostě, ne. jako by na to, to abych, aby se mi jako něco na tom Instagramu finančně jako vyplatilo, si myslím, že jsem jako furt... Chápu, chápu, to nemám no, nic no, moc, tak to musí člověk ještě řádat by asi trochu jinde. Ale přemýšlela si třeba někdy, že bys do toho šlápla, jako prostě přece týče tady těch, těch jakoby, sportovkyní takých třeba v té cyklistice tolik není, jakoby, že já nevím, mm. jako, jako, chápu, že to je těžký, chápu, že, že jakoby to vlastně ani ne, není to na tom sportovci, nebo když se člověk podívá do jakoby mužský pro tour, tak tam se mi zdá, že ten progres byl obrovitánský, co se týče jakoby, toho vyprávění těch příběhů, prostě každý ten tým má teďka z těch závodů, že jo, prostě video, že jo, a, a, je toho spousta co sledovat, tak jestli jakoby se neuvažovala nějak tak jako do toho taky šlápnout, ne, nebo jako jestli nějak ten tým o tom přemýšlí. No, tak uh, náš tým má jakože sociální sítě, ale jde to tak jako hodně týmově prostě no, pro ty sponzory a tak není to nějak úplně, nemáme tam v tom úplně nějakou, což uh, si myslím, že se změní do příštího roku, že jako snad tím snaží pracovat, aby to mělo jako trošku nějakou jako vyšší, hlubší myšlenku. Ale co se týče mě, tak já jsem teda poté jako po olympiádě, kdy to byl jako strašný boom, tak já jsem, uh, já jsem dostala strašnou čočku na sociálních sítích za olympiádu. Fakt jo. No, jakože dostala. Tam ti něco psali, jo. No, jako já jsem měla hodně, hodně Já jsem pak už jako ani ty zprávy nečila, jsem to jen mm. mazala. A, a počkej, co ti vyčítali? No jako nebylo to ani úplně, že tak nejdřív bylo, že jo, s nominací výčitky, pak bylo vlastně, že na té olympiádě, že jsem se jako uh, samozřejmě stěžovala, že jo, protože já jak jsem vlastně jo, nazdílela, já jsem že nazdílela. Na olympiádu, pošlou tam letadlem, koupí letenku a ještě si stěžuje. No jasně tak a jasně. Já, jsem, já jsem vlastně tam dala tu fotku toho pokojíčku a ono to bylo jako další den na seznamu jako v té první na úvodní stránce. Hned to jsem první registroval članek. nějak, no. český sportovci <laughs> jsou v hajzu, v Toky prostě. No je v masce tam. No, jo, jo. no, tak to jako samozřejmě jsem si jako užila, no. Tak pak jsem jako, jsem byla tak do, docela dlouho dobu jsem byla taková jako opatrnější, že jsem měla v sobě nějaký trošku jako blok, co chci sdílet, co vlastně hmm. jako sdílet nechcu, Pak jsem uh, prostě v tom hledala vždycky nějakou jako, že nejhlubší myšlenku a vždycky jsem hledala, že aby to někdo jako nějak špatně nepochopila. Teďka už právě Teďka jsem to jako už, nebo už jako před dalších chvilkou právě, už jsem to, to jako nezajímavé. hodila za hlavu, říkám, už stejně mě vždycky jako furt tady bude někdo, kdo jako mě nebude mít rád a to je prostě jedno, budu se soustředit jako na ty lidi, co mě jako rádi mají. Hmm. A je, začala jsem spolupracovat s vlastně s PR, který mi s tím jako trošku pomůže a teďka právě jako na tím chceme jako zapracovat a začít se trošku víc jako snažit i skrz to, aby se v Česku ta ženská cyklistika jako trošku zmedializovala, cool. no, protože Aha. mám jako asi mám pocit, že jako když to neudělám já, tak za mě to tady asi jako nikdo no, jiný úplně neudělá, no. Takže jako jsem říkala, prostě nebudu, nechci to dělat úplně jako sobecky, je samozřejmě, že to i mě jako pomůže, to si můžeme říct jako na rovinu, ale vlastně jako tomu trošku pomoct udělat tady z toho jako trošku trošku jako větší, serióznější, větší, serióznější akci jako te z té ženské cyklistiky než prostě jako Poutěláci. nic. No. Hmm, hmm. Nerozumím, tak to, to mega fandím, tak to se těším. <laughs> aha, to uvidíme, aha. co vymyslíme my <laughs> Tak to jsem fakt zvědavý, tak to se nevěděl. Teďka vůbec. jsme si na to jako teďka právě na podzim, jako mimo sezónu jsme řekli, že jako na to, že snad tomu zavěnujeme trošku víc, aby jsme jako měli trošku danější, danější Jasný. jak a dál. Hmm, tak to držím palce, tak to je ústý. Ty jinak sleduješ, jako sleduješ takhle cyklistiku, prostě já nevím, highlighty ze závodu, mužskou cyklistiku, nebo právě po, po kole to vypneš a chceš koukat na něco jiného. No tak jako sleduju samozřejmě cyklistiku jako mužskou, když jsem doma, mám čas, tak to sleduju, trošku masakr pro mě byl, když po, po, když jsme byli na Džeru a máme tam jednoho, máme sportovního ředitele a on byl takový jako, uh, on chtěl, aby jsme ještě po tom, co jsme mi etapu, se dívali na ty chlapy jak jedou, aby jsme si jako z toho vzali, jak jako jíždí do toho finálu těch sprintů a říkám, ty, to už na mě asi trošku moc. <laughs> tak on říká, tak jako dobře, tak <laughs> nemusíte. <laughs> Můžeš si odpočnout. <laughs> ale jako jinak sleduju, no ale jenom když jako mám čas, není to tak, že bych úplně přišla z tréninku a první, co se zapla televizi jako koukala, no. Jasný, jasný, rozumím. A co jsou jinak, tak, co sleduješ teda jiného? Co jsou tvé guilty pleasure entertainment? No, uh, já sleduju takový ten největší odpad. <hýstupný> no ne, je v pohodě, tak jak by se to kdyby to nějaké lidi nesledovali, to je úplně, úplně v pořádku. Já sleduju, uh, na Netflixu si většinou zapnu takový ty jako odpočinkový žen, uh, dí, dív, dívče, dív, já nevím, jak to nechci říct, jako holčičí, holčičí dámský. dámský. jako seriály, jakože Emily in Paris a tak, jako, jako jakože já si jedu jako takovouhle, víš, jsou... jakože... Já, <hýstupný> já si jedu takovouhle, <hýstupný> <hýstupný> okej, <Okay, okay. hýstupný> To je nějaký komu... americký prostě jako Přesně, to je, to je super, u toho nemusíš vůbec přemýšlet. Okay, no to je v pohodě, já to naprosto rozumím. Tak jako... <laughs> Ale pak se jako zase kouknu ráda na nějaký uh, jako no, uh, filmy, které jsou, třeba teďka mám Top Gun, ten se mi mm -hmm. jako fakt líbil. To jsou ty s těmi letadlama, nebo to? Jo, to, jo, jo, to, to je, se mi fakt, fakt líbilo, no. A Takže... vím, že tady kluci stají z produkce vlastně, nebo jakoby... Vím, že na to chtěli jít, nebo jeden mi říká, že chce jít, že jako kvůli tomu, jako ho to je jako fakt prostě nějaký úplně prostě krem dela, krem natáčení. Mm -hmm. jako, jako to... bylo to fakt hezký, no. mm -hmm. A muzika, co posloucháš za muziku? Co bys mi doporučila? <tějí> tak já použí, používám, <tějí> poslouchám spíš jako takovou, já mám takový dost jako různorodý ten styl té hudby. Takže, takže prostě to je jako od právě třeba v tom Top Gunu, že jo, tak tam byl song od Gagi, který tam prostě hraje a člověk tam na konci toho filmu brečí, mm -hmm. <laughs> takže něco takového jako pomalejšího, jako mám ráda spíš takový ty melodičtější. Okay. Posloucháš na kole? Já nakole poslouchám většinou podcasty a když uh -huh. jedu intervaly, tak uh, hudbu, no. co posloucháš za podcasty? Posloucháš Geraint Thomas Cycling Club <laughs> Ne, cyklistický ne, podcasty? Ne, ne, to Tomu ne. cyklistický podcast je jako ne, spíš takhle sportovní, docela jako takový ty rozhovory, to si hmm. jako občas poslechnu. A pak uh, poslouchám samozřejmě Opravdové zločiny. Opravdové zločiny. Jo, to takový ten... <laughs> jo, jo. Ne, co to, je? to jsou takový ty dvě holky, co vypráví o těch, jo, co popisují ty krimi příběhy. Jo, jo já to jsem se ještě nepustil, tak to si... No. Ale, dobrý. dobře, dobře. Mrknu já to nebu... jako, já myslím, se, že to moc, bavit? Já si myslím, že já jsem to pustila jednou Adamovi, jakože Aha. v autě a on mi řekl, že to okamžitě vypnu. <laughs> jako, jako, oni to mají jako hodně takový chichotání, je to takový jako holčičí, holčičí pojmutí. No tak, mrknu se, obrknu. A nebo pak deep a tak, jako takhle no, ty rozhovory. Klasiky. No. Co škola vlastně? No školu jsem úspěšně, neúspěšně, neúspěšně ukončila. <laughs> Počkej, to to znamená, tak ty jsi byla já jsem, už v druháku ve třetíáku, ne? Já jsem byla ve třetíáku, ale prostě mi tam chybělo pár předmětů, chyběly mi nějaký závěrečné zkoušky, takže jsem to, jsme to pak už musel, jsem už řekla, že já to stejně asi nedodělám teďka, hmm. jako s tím, že nejsem v Česku a s tím, že nemůžu se sebrat uprostřed sezóny a jet pádlovat po Vltavě tak to prostě nepůjde. Chápu, chápu. nějaký sportovní mm, kurz. Sportovní tam dělá. kurzy jsou mm, peklo. <laughs> mě, takže máš jako přerušený a výhledem by se třeba to jako ještě obnovila, uvidíš. Jako uvidím, mm, jak se to vyvine. Mm, no. jasný, zatím, zatím, jako teďka třeba vím, že rok, dva to asi nechám být mm, a pak ne, se uvidíme. To cenu, no. no, asi. Mm, mm. Já, já, jsem někdy četl, že jsi tam měla, jako, že jsi studoval prostě na učitelku mm -hmm. a na specializace tělocvik a občanka, je to tak? Mm -hmm. Proč prosím tě občanka? No já jsem přemýšlela, mě to jako docela bavilo, nebo když, jako když jsem přemýšlela kam na věžku, tak jsem chvilku přemýšlela i o právech, mm -hmm. že jako by mě to prostě tady tohle to by mě zajímalo, že mě to bavilo a pak jsem teda jako věděla, že ještě asi bude si na tom kole, tak jsem taky jeho jako hledala, že co teď ten pajdák, to mě jako vždycky jsem k tomu učitelství jako ráda lidem vysvětluju věci, jak se mají, že jo, tak... Mm -hmm. <laughs> okay. Moje mladší ségra by mohla povídat, jako, takže jsem uh, řekla, že půjdu teda na ten pajdák a hledala jsem jako co k tomu tělocviku, ten tělocvik byl docela jasný, a hledala jsem co k tomu tělocviku, tak jsem věděla, že na češtinu to asi nepůjde, jako, hmm. a pak uh, tam byly nějaké kombinace uh, matematika, no tak to asi taky ne, chemie, to… Asi taky na informatika, mm -hmm. to asi taky ne. No, takže se netodou. <laughs> <Jasně. laughs> a tím, že jsem říkala, že jo dobře, tak v tom zase v, v těch vlastně základech společenských věd je docela dost i toho práva, ekonomiky, ekonomie mm -hmm. a takhle tady těch věcí, tak jsem říkala, že by to mohlo být dobrý. Okay, Pak okay. tam bylo teda i hodně dějepisu, jo, což bylo občas trošku jako náročnější, ale tak zvládla jsem to no. Já teda občanku jsem nikdy rád neměl, ale tak to hrozně záleží taky na tom, jaký má člověk učitele. Že? jo, hmm, ale učitele, půjme, že no? spousta dobrý práce, tam člověk může udělat, tak jako vychovávat to, malí lidi, mladí lidi. No, ale ono ve výsledku si myslím, že to je jako takový z těch, takovej ten předmět v té škole, co ti vlastně, protože. Jako ti ma, teoreticky matiká, mohl dát nejvíc, jako no. My ti mohl dát nejvíc, že jo, protože nám hmm. prostě naučíš, jako, tak jako třeba, co vím, když já jsem měla učitele, tak tě naučila, jak vyplňovat třeba daňový přiznání. Mm, jo? No, jasný, jasný. Ale právě třeba nám to říkali ve škole, že prostě jako se soustředit s těma dětskama fakt jako na to, co co víš, že jako v tom životě jako budou potřebovat. Mm. No. A vlastně to jsou takové praktické věci, co ty vždycky použiješ, ale prostě můžeš to pojmout i jako součást toho předmětu. No, mm, mm. no to je dobrý, tak já jsem už dobrou občanku, které nezažil, takže to, to nevím. Ty jsi původem střebíče, já Třebíč vlastně znám, tam máte bike park, že jo, registrovala si bike park takhle v Třebíči, byla si někde jo, jo, Byla, byla, protože uh, táta má sportovní obchod, uh, i cyklistický, a vlastně kluci, co dělají uh, to peklo, tak tam, tam museli pracovat u táty. Tam, museli... samozřejmě pracovali u táty, takže uh, jsme to registrovali, no jsme tam vždycky chodili, tato to nějak, myslím, sponzoroval, jim tam dával vždycky nějaký ceny, takže jsme se šli jako pak vždycky koukat a, a tak, no. Mustě, mustě. Znal si třeba jako Tomáše Zajdu, nebo tak. tak jo, jo, s Tomášem ten být jako, nebo ten, Já jsem to jako vnímal, že on tam je taky jako takový hrdina prostě třeba Jo, to nebo, je, no, to je velký jo? hrdina. Hm. Tam... jsem se s Tomášem, on je to asi naposled viděl, když mi bylo tak šest možná. A... Počkej, on je o kolik starší, on, on je třeba, hmm, 8, o třeba, Co takového. něco takový, osm, no. tak něco si myslím. Ok, šest, takže šestnáct. Se... Jo, jo, takže <laughs> jsme se, takže jsme se jako... Uh, viděli takhle, možná, když právě oni tam ještě závodili kluci. Uh -huh, uh -huh na tom a to jestli vůbec, že teď se jezdí. Ne, to už ne, to už mm. nepadlo, ale zase jako bylo to ještě před šesti lety, třeba sedmi, tak něco, Asi mm. myslím, že ještě byly nějaký takový tam pokusy, já jsem tam byl, třeba, no taky jsem byl už naposledek před osmi, něco takového. No, no, takže takže, takže to jsme, jsme jako registrovali. registrovali, no. No dobře, tak kde tě uvidíme příští rok závodit? Už máš kalendář, nebo to teprve dáváte dohromady? A teďka se to dává právě dohromady, teďka je takový uh, nástřel závodu, co jsou, ale právě máme zrovna příští týden uh, máme kol s týmem, kdy se tak jako pobaví nejdřív s kým, uh, s, jako se všema těma závodníkama, s kým, kam, uh, ne, ne s kým, to se nevybíráme, ale kdo kam chce jako jet. A podle toho asi poslali ten kalendář a pak nám to vlastně pošlo, jestli má někdo nějaký námitky nebo ne. No. Jo, takže, ještě ne, takže ještě nevíš, pereš de France, ne pereš de France? No, jako to jak se uvidí, no. Mhm, mm jasný, jasný. Asi hádám, že taky jeden z cílů jakoby dlouhodobých je Olympiáda, ne? 2024. Uh, jaká, jak bys chtěla, aby vypadala trať? Jaká byla tvoje ideální trať? tak ideální by byl sprint na Šamzelize. Nebo řekla jsem to dobře? Jo, asi jo, jo asi <laughs> Já si myslím spíš, jakoby, jak by měla být dlouhá ta trať třeba, jestli jakoby, jaký by tam měly být kopce, aby prostě se utrhali ty sprinteři, co už no, s tebou neusprintují. Prostě, to by, nebo... by bylo jako dobrý, kdyby to tam bylo prostě nějak jakože takový Jak zvoněný, by to mělo být dlouhý třeba? Tak my máme ty dlouhé, my máme ty závody jako 140-150 kg. Takže to bude asi no. kolem, To asi, asi že... nebude. Chtěla by opadně... se to bylo delší nebo kratší? Asi, asi asi kratší. Asi kratší. Jakože, ale tak o těch kolem těch 140, no. Mm -hmm. Když se jako bavíme, tak hná měl třeba Takže Takže ti vyhovuješ 140 prostě. Jo, jo, to je takový jako, okay. to mi tak jako vyhovuje. To tak asi, totiž nejvíc závodů jezdíme tak okolo téhle dílky. Takže to je takový, no to je člověk adaptovaný a ideálně tak, no kdyby tam, buď ať jsou tam jakože krátký kopce, jakože takový stojky, uh -huh, uh -huh. anebo zase naopak uh, nějaké jakož delší, ale táhlejší, no. Uh -huh, uh -huh kde se urvou všichni ty jako sprinteři, co s tebou neusprintují, no. ale zároveň dojede balík ještě jo, na šamce mm -hmm. a tam to usprintuješ. No, doufejme. Okay, <laughs> to by bylo ideální, no, ale jako já se, nejsem se teďka jistá, jestli úplně ta, ten profil trati venku, myslím si, že ještě ne, ale už tak. takové jako už se o tom jako mluvilo, že Něk že nějaký velký kopce a my jsme přemýšleli, jako kde chcou okolo Paříže najít jako velký kopce tam prostě. A on se nemusí v Paříži ne? Nebo jako... jako nemusí no, a tak asi jako doufám jednou byt, jako když už je Olympiáda v Paříži, tak ta cyklistika mm. má v té Paříži docela historii, tak si mm. myslím, že jako úplně to šoupnout jako někam jinam. Takže byl asi sprinterské, to, jo? Tak mm. Jako mít, bylo tak... by to hezký no, si myslím. A no tak... si to dává smysl no. Mm. Uvidí se no. No dobře, tak jo, tak budu držet palce a ti trať přesně taková, jaká si říkala teda. Já ti budu mega Měc, fandit že si budu rok. muset vyjet nominaci, jo, že jo, to, příští rok. To je pravda, to je pravda, ale to se, určitě, to se určitě podaří. Tak budu fandit, doufám, že to, že vyjde forma i trať a moc díky za rozhovor, bylo to skvělý. Já taky děkuju. Díky, měj se. Ahoj. Tak.